Dobrý den, začíná další lednový magazín z Uherského Brodu. Osmý novoroční koncert ve městě sklidil u posluchačů úspěch. Tradičně na něm vystoupil komorní soubor Collegium Classic, tentokrát poprvé se zpěvačkou Barborou Čechovou. Novoročním koncertem v klášterním kostele na Nebevzetí Panny Marie v Uherském Brodě ukončil komorní soubor Collegium Classic období křesťanských svátků. Lidé se mohli zaposlouchat do skladeb Pucciniho, Webera nebo Ravela a vychutnat si naposledy vánoční atmosféru. Novoroční koncert je taková už osmiletá tradice v Uherském Brodě a většinou nám právě vystupuje soubor Collegium Classic, protože je tady velmi oblíbený, má své věrné publikum, které nám chodí. Občas teda změníme, občas tu míváme i někoho jiného, ale letos přišla řada zase na Collegium Classic, takže budou hrát převážně nebo hudbu starých mistrů, ještě vánoční laděnou, protože vlastně zítra končí vánoční období, takže toto bude taková tečka za takovými kulturními Vánocema v Uherském Brodě. Poprvé do Uherského Brodu zavítala i zpěvačka a studentka operního zpěvu na Janáčkově akademii muzických umění Barbora Čechová a pro posluchače byl její výkon velkým překvapením. Velmi se na tenhle koncert těším, protože jsem slyšela, že je velmi tradiční a že na něho chodí spousta lidí. Budu zpívat dvě skladby z duchovního repertoáru a poté dvě skladby od italských operních autorů, od Giuseppe Verdiho a Giacomo Pucciniho. Zpěvačka studuje u známého tenoristy Jaromíra Novotného. Nyní se připravuje na debutovou roli Mikaely v Bizetově Carmen, kterou uvede Slezské divadlo v Opavě koncem dubna. Tříkrálová sbírka v Uherském Brodě začala požehnáním koledníků ve farním kostele. Cesta Kašpara, Melichara a Baltazara vedla nejprve na radnici. Desítky dětí a dospělých, kteří se zúčastnili v Uherském Brodě tříkrálové sbírky, se v pátek 8. ledna nejprve sešli ve farním kostele. Tam dostali koledníci od Jáhna požehnání. To pak po celou sbírku přinášeli lidem do jejich domovů. První společnou zastávkou všech králů byla radnice. Tři králové koledníky přivítal starosta Patrik Kunčar a na šťastný nový rok si s třemi nejstaršími králi připil. Letos se sešel větší počet koledníků jak loni, takže máme, co jsem napočítal, 113 koledníků. Nejstarší určitě známe, je to jedna paní, která má 83 let a chodí už od začátku této akce prostě věrně. Možná jednou vynechala. Nejmladším králem byla půlroční Vojtěžka, která svou korunu měla připevněnou na kočárku. Mezi koledníky patřil v minulých letech i sám starosta se svými dětmi. Vím, že občas jsme byli opravdu velmi prokřehlí a byli jsme vděční, i kdyby jsme nic nedostali, když nás aspoň někdo pustil za dveře a mohli jsme se chvilinku ohřát, než jsme zase šli dál. Takže je to krásná tradice, jsem rád, že má své následovníky, ochotné lidi, kteří se zapojují do tříkrálových skupinek a je to určitě moc fajn, když přijdou do domácností a přinášejí jednak to vlídné slovo nebo aspoň úsměv nebo písničku do domácností těch, kterým se třeba celý rok nikdo ani nepodívá. Víc než 1 300 000 korun vynesla letošní tříkrálová sbírka Charity na Uherskobrodsku. Dárci byli velmi štědří, přispěli o 20 000 korun víc než v minulém roce. Všem patří velké poděkování. Slavnostního křtu knihy Legionáři s Lipovou ratolestí 3 v Domě kultury se zúčastnili i samotní autoři. Eduard Stehlík, Karel Černý i Antonín Seďa. Uherský Brod je rodné město generála Vojtěcha Borise Luži. Ten je na titulní straně 3. dílu knihy Legionáři s Lipovou ratolestí. Proto se její autoři rozhodli uspořádat slavnostní křest právě v Domě kultury v Brodě. Obsahem knihy jsou biografie 16 legionářů, kteří dosáhli hodnosti generála. Autory jsou Eduard Stehlík, Karel Černý a Antonín Seďa.
Osobnosti, které jakým způsobem vlastně bojovali o vznik tohoto státu a jak se odvíjely jejich osudy s tím, že někteří v té době obstáli, někteří méně, ale myslím si, že jejich osudy jsou inspirativní. Já jsem se vlastně spolupodílel na získávání materiálu a na dvou kapitolách, na dvou generálech, divizní generál Kouňák a divizní generál Miklík, který je z Hradiště a z Kunovic. Kniha dokumentuje historii našeho státu. Zahrnuje období první světové války, meziválečné první republiku, druhou světovou válku i dobu po roce 1948. Na podkladech se podíleli i lidé z nadace Bratří Lužů. Jsme již od začátku s nimi spolupracovali na té knize. Naše nadace jim poskytla informace a dokumenty k postavě nebo k osobnosti generála Luži, našeho rodáka. Kmotrem knihy se stal náčelník generálního štábu armády České republiky, nejvyšší vojenský představitel Josef Bečvář. Já bych v první řadě chtěl poděkovat autorům knihy, že se vrátili do historie a vzpomenuli skutečné osobnosti, které stály v bojích první světové války i v bojích druhé světové války. Pro mě samého jako generála náčelníka generálního štábu je to pochopitelně příjemné listovat historii, kde jsou mý předchůdci, tři generálové, kteří měli tu samou funkci jako já náčelníka generálního štábu. Autoři všem zájemcům knihu na místě podepsali. Byli jsme velice rádi, že nadace Bratří Lužů nám vlastně umožnila představit knihu veřejnosti právě tady v Uherském Brodě. Velice si toho vážíme a jsme rádi, že nejenom tady byly vytvořeno takhle přátelské a příjemné prostředí a že přišlo na křest knihy tolik lidí, ale že jsem přiletěl z Prahy i náčelník generálního štábu, což myslím, že není úplně obvyklé. A já to beru jako poctu všem těm generálům, kteří jsou v té knize, a i jako poctu Uherském Brodu a místním rodákům. Významných osobností z řad legionářů, o kterých ještě nikdo nic nenapsal, je mnoho. Proto plukovník Stehlík slíbil, že i nadále bude ve sběru informací a vydávání knih o nich pokračovat. Děkuji vám, že jste věnovali pozornost našeho magazínu. Na viděnou se těším opět příště.